Já jsem Honza Povýšil a tohle je Fujifilm X-Talk, podcast o fotografii, umění a životě vůbec. Pojďte se mnou podívat na svět nejen hledáčkem fotoaparátu. Můj dnešní host drží foťák zhruba od 80. let. Fotil snowboardy, fotil skejťáky, fotil underground, fotil punkáče, fotil politiky, fotil válku, fotil marginální témata a fotil i docela velká sociální témata. A fotí černobíle, v podstatě zásadně, nefotí téměř jinak. A možná už vám dochází, že mým hostem je Honza Mihalíček. Ahoj Honzo. Ahoj. Ahoj Honzo. Ahoj Honzo. Ta otázka na úvod je vlastně, dá se jako odhadnout. Ty fotíš od 80. let. Začínal si fotit snowboardiáky, skejťáky, punkáče. A co tě tehdy motivovalo k tomu, aby se začal fotit vlastně tyhle věci? Nebo obecně by se začal fotit? Ale já jsem začal fotit vlastně ještě daleko dřív. Jo. Já jsem začal fotit někdy, když mě můj táta, protože moje rodina měla tradici fotografování. Dědeček byl prvorepublikový pilot, takže měl výcvik ve fotografování. Pochopitelně, že dělali nějaký ortofotomapy, že takovéhle věci, takže se vždycky fotil. Táta fotil a když mi bylo nějakých 8, tak mě dal tenkrát v podstatě na hraní mikromu. S tou jsem nikdy nefotil, jenom jsem s ní si tak cvakal, ale pak jsem dostal nějakýho lubitěla, dvouokou zrcadlovku a tím už jsem začal fotit. A myslím, že v 10 jsem udělal někdy nějakou fotku jako první, která... Takže ne, že fotíš od 80, ty fotíš ještě daleko dřív. Ještě daleko dřív, no, jako z půlky 70. Ale focení se tomu podle mě dá říct opravdu až od těch 80. No a vlastně, jak jsem se dostal k focení skateu a snowboardu, protože jsem to dělal, že? Protože jsem jezdil na skateu, na kolečkových bruslích a na snowboardu. Tady říkáš, jako v 80. letech jsem jezdil na kolečkových bruslích, na skateu a na snowboardu. V 80. letech jste si sami stavili ty snowboardy. No jasně, to jsme... Že tady nebyly snowboardy. Nebyly snowboardy, no. To byla ta paradoxní situace, že vlastně na snowboardu se jezdilo v Americe, kdy jako si to tam Jake Barton někde v nějakém sklepě vyráběl, no a pak druhý místo na zeměkouli bylo u nás, jako v Dejvicích, ve sklepě Luďka Váši, kdy jsme prostě tam lepili jako ty prkna a v podstatě nikdo jiný jako v té době fakt nejezdil. Pak vlastně to začalo, trošku ten boom snowboardový ve světě. A samozřejmě nás ten svět předběhnul hrozně rychle dopředu, protože ty lidi, kteří na to měli, tak mohli strávit na sněhu celý rok, kdežto my jsme prostě měli ty naše hory jako a čekali jsme, jestli to napadne nebo nenapadne. No, takže tam jsem logicky k tomu jako jsem začal fotit, a víc jsem fotil asi ten skate, protože prostě jsem měl tenkrát Pentacon 6, jako 6x6, který zimě zamrzal, takže jako, na ten snowboard to nebylo úplně to pravý ořechový, takže těch snowboardových fotek úplně z těch raných začátků nemám moc, ale třeba teď jsem objevil nějaký starý diáky, když jsme se dostali na první závody, první mistrovství vlastně Evropy, v Avoria 88. rok, tak jsem objevil první fotky, který jsem dělal barevný na diáky jako tady v té Francii. A to už bylo Nikonem teda, tenkrát. Takže ty jsi fotil barevně teda? Ne, to bylo takový, jako že jsem vnímal, že ten snowboard by si to zasloužil. Jo, protože je to na bílém a je to na bílém a bylo to hodně barevný, že jo. Tenkrát jeli takový ty reflexní barvy, že jo, reflexní kombinézy. Úplně jako jsme byli fakt jak šaškové, jako posešívaný dohromady, takže jako na tu barvu to bylo hezký, že jo, a v těch Alpách prostě to sluníčko. Takže jsem to fotil barevně a tenkrát mi z toho vyšla dokonce nějaká barevná čtyřstrana v Mladém světě. Jo, pamatuju si, že Mirek Zajíc tam někde vybíral prostě lupičkou z těch diáků něco, co jako bylo použitelného a vyšlo to. Ale spíš tady tě bavil skate a bavili tě punkáči, bavili tě tady ta undergroundová kultura. Jo. Ty jsi nekonce koukal k tobě na Facebook, tam dáváš staré fotky s punkáčema. Co tě na téhle subkultuře tak baví? Hele, no v té době to bylo takový ekologický, že? Protože
vlastně já jsem se dostal na Gimpl v 80kách, nebo přímo v roce 80, kdy jsem ještě měl dlouhý vlasy. Jo. A vlastně v nějakým 81. jsem se dostal na první svůj punkový koncert, což bylo na Ořechovce, tenkrát Suchý mozky. To byla kapela, kterou měli bráchové formani, Ivan Pelikán, Zobák, Konopásek na bicí. A vlastně to byl můj první jako takový náraz prostě s tou subkulturou a říkal jsem si, tyjo, to je dobrý, jako tohle to mě bere. A na tom koncertě to byl ještě nějaký odstup, protože jsem ty lidi neznal. Ale pak jsem vlastně zjistil, že většina těch lidí jsou zároveň skejťáci a propojili jsme se vlastně přes ten skate a přes ty kolečkový brusle a tam jsem do toho vplul, jako záhy na to jsem se, já nevím, týden po tom koncertě jsem se ostříhal, že? A byl ze mě punkáč, jo. A v té době vlastně se rovnalo být skejťák, být punkáč, jo. Tam jako ta společnost byla, těch punkáčů bylo hrozně málo. Jo, a v podstatě ty lidi, jako většina z nich jezdila na skate. Což asi dává smysl, že to jako pořád 80, tady jako, ne jako, ale taková ta tupá totalita, taková ta šedivá, hnusná. Naprostá. A tady bylo něco jako barevný. No, jako bylo to úžasný a bylo to skvělý a prostě jsem se snažil to nějakým způsobem i fotit, co šlo. A fotil jsi na tom ten moment, nebo jako měl si pocit, že zaznamenáš i nějak jako dobu? No, to právě jako pro mě bylo vlastně spíš důležitý to, že jsem fotil ten skate a fotil jsem ty kámoše a teprve s dlouhým odstupem potom mi došlo, že teda jsem vlastně zaznamenával něco jako hrozně důležitýho. Jo. A teď mě vlastně strašně mrzí, ještě s tím větším odstupem, že vím, že to bylo veledůležitý a že vlastně toho mám hrozně málo. Já jsem přišel o většinu archivů z té doby, takže ty fotky jako tak občas něco vyleze z těch pozitivních zvětšenin, jako, který měli kamarádi, který jsem rozdal, ale už nemám ty negativy k tomu. Jo? Takže ten archiv se ztratil? Hele, ten se ztratil vlastně několika událostma. Já měl pak ateliér v bytě v Dejvicích na půdě a jednou tam zateklo a já jsem, nateklo mě přímo do krabic s těma negativama. A já v té době jsem ještě nevnímal tu důležitost toho, co na tom je. Tak jsem prostě trošku smutnej, trošku naštvaný, ale hodil jsem to do koše. Dneska bych to zachraňoval. Že? Jasně. To je strašný. Ne, protože teda shodou okolností já jsem někdy četl něco o Karlu Hajkovi, že jo? Jasně. Známý fotoreportský jméno. No a tomu v roce 650 prostě jako kompletní archiv sebralo tehdy vnitro. Jasně. Jo, asi 80 000 negativů. Tak jsem se právě děsil toho, jestli náhodou ty se na tom nebyl jako podobný. Hele, k tomu to trošku jako směřovalo, ale postaralo se o to živel, příroda, no. A ty jsi potom přicházel právě jako z undergroundu a dalších věcí vlastně do politiky v podstatě, protože jsi začal fotit pro Lidové noviny. Jasně. V 89. znamená 90-91. Jaký to byl ten přerod do toho, že jsi jako nezávislý dokumentarista, punkáč, prostě skejťák a najednou je z tebe profesionální fotoreportér v Lidovkách? No, to byla jako divočina, ale prostě tak jako všechno v té době, že jo, prostě to byl jako, teď jsem to někde napsal, mě to nějak jako, jsem to pojmenoval jako exploze svobody, jo, která přišla vlastně po tom listopadu 89, kdy najednou to, co všechno bylo zakázané, tak najednou prostě jsme mohli, co jsme chtěli, že jo, a já úplně čirou náhodou jsem tenkrát přes kamarády, studenty z Umprumky, který po mně posílali něco do redakce Lidovek, že jak jsem tam zaklepal, jsem otevřel dveře a tam byl Vláďa Mlynář, což byl můj spolužák z Gimplu, že jo, a vlastně i nějaká spojka se samizdatovýma lidovkama, že přes něj jsem dával pár fotek, co tenkrát vyšlo, ty samizdatové lidovky těch fotek moc neměly, že jo, protože jak to bylo cyklosklovaný, tak ta kvalita tisku stejně byla příšerná. Pamatuju si, že jsem tam měl nějakýho kardinála Tomáška, tenkrát byla nějaká velká mše, jako tam, ne, že bych byl věřící, ale prostě přišlo mi to tenkrát, jako ten dizent vlastně byl spojený a byli tam fakt jako od nějakých levičáků, trockistů, teda až po ty katolíky, že jo? Tak jako všichni byli nějakým způsobem spojení na jedné lodi,
proti tomu komunismu. Jo. Takže jsem fotil i ty náboženské věci. No a vlastně v tom 89., když jsem ty dveře otevřel, tak ten Vláďa mi říká, ty a nechceš pro nás fotit? Já jsem říkal, no tak jo. A bylo, jo. Takže se ze mě stal prostě takhle jedním otevřením dveřů. Budoucí ministr a budoucí šéf-redaktor Respektu se tě vytáhl do Lidových novin. Přesně tak, no. Takže jsem začal fotit a vlastně fotil jsem všechno, to, co jsem předtím nemohl, jako od teda těch demonstrací přes samozřejmě politiku, přes Havla, že jo, a takovýhle věci, no. Samizdat Underground, ty 80. nebo tady 70. Jak se podepsali na tom, jak se vlastně jako vizuálně viděl svět? Ale netuším, jestli jako tohle se úplně jako podepsalo. Já vždycky říkám, že pro mě prostě je důležitý, že ten svět byl tenkrát, když já jsem vyrůstal, byl černobílej. Jo. Televize byla černobílá. To je pravda. Jo, nevím, kdy začala vysílat televize barevně. Někdy v 80kách, ale my jsme stejně měli doma černobílou televizi. Jo? Takže já jsem většinu věcí viděl černobíle. V té době většina dobrých filmů byla černobílejch. Protože barvu dávali akorát jako na ty propagandistický, že jo, já nevím, osvobození Prahy a Sokolovo, Vávrovi, že jo, a tohle to. Ale většina ostatních filmů byla černobílá, jo, jako Vláčel byl černobílej, že jo, a to. Ale ten byl asi pro mě schválně černobílej. Ten byl asi schválně, ale ono to bylo i tak, jako že prostě ty míň podporovaný autoři dostávali spíš ten černobílej materiál. Ale mě to nevadilo. Mě jako to bavilo a bavilo mě na tom to, že to můžu plně ten proces jako dělat sám, že to můžu od začátku až od toho negativu až po ten pozitiv jako sám zpracovat. Ale přece ta změna jako byla dost velká v tom, že pak jsem musel fotit barevně, podle mě jako pro Lidovky, nebo si fotit? Ne, Lidovky, vlastně celou moji kariéru v Lidovkách, já jsem končil v 93. byli černobílí, takže pro mě to bylo celý černobílý a pak byl ten zlom, pro mě byl 94., kdy jsem vlastně šel do Týdne, který začal vycházet a od 0. čísla my jsme dělali barvu jako zpravodajský týdeník. Úplně něco unikátního, jako aktuální zpravodajský týdeník plně v barvě. A borec, který fotí skejťáky, pankáče, najednou odletí s Jaromírem Štětinou do Afghánistánu fotit v podstatě válku. Jaký to bylo? Hele, pro mě to bylo plnění nějakých snů. Jo, furt to bylo takový to, že jsme chtěli dohnat to, co jsme nemohli. Jo. To, co mě jako nejvíc štvalo, budu mluvit slušně. Jako, prostě, to je v pořádku. Fakt mě to sralo. Jako to. A pro mě prostě to, že nemůžu cestovat, pro mě ta svoboda byla samozřejmě o svobodě projevu, ale z toho jsem si moc nedělal, to jsem si mohl splnit. Ale pro mě největší omezení vlastně bylo to cestování. Jo, já jsem nemohl jako jet, fotit někam, jako, kam bych chtěl. A to se všechno změnilo tím 90. rokem. Jo, já jsem hnedka, prostě v prosinci 90 jsme odjeli jako za kamarádem, spolužákem, který emigroval do západního Berlína a já jsem si tam fotil bourání zdi. Jo, Ty máš nafocený bourání zdi? Mám nafocený bourání zdi, no, jako dokonce barevně. A co to fotky, které byly někde uveřejněny, nebo ne? Ne, nikdy. Jako, to bylo tak teď tady jsou uveřejněný, se na ně podíváme. Jo, no tak jako něco vytáhnu a samozřejmě ukážu. Jo, takže prostě jsme tam byli v tom prosinci, jo, a našel jsem prostě pár filmů, který jsem tam vyfotil. Ale jinak samozřejmě hlavní věci jsem fotil černobíle, tu politiku, válku, všechno. No a vlastně v tom 91., kdy já jsem se potkal s tím Mirkem Štětinou, který byl pro mě jakoby taková trošku furt bájná osoba, že jo, protože jsem ho měl spojenýho s jeho raftovejma záležitostma, že jo, s Matildou v Himalájích, že jo, na prvosjezdy a to. A najednou jsme se vlastně potkali v Iránu na zemětřesení, kdy já jsem tam přiletěl s českýma záchranářema a on tam přiletěl z Ruska, tehdejšího Sovětského svazu, teda jako s azerbajdžánskýma záchranářema. A potkali jsme se v Tehránu a vlastně jsme dělali pro stejné noviny.
Jo? A řekli jsme si, pojďme něco vymyslet, nějakou cestu. A Mirek říkal, nechceš jet se mnou do Afghánistánu? Říkal, tak jo. Takže jsme vyrazili do Afghánistánu a vlastně to bylo jako úplně punková záležitost, protože nebylo nic naplánovaného. Bylo to jenom takový, že ten Mirek vždycky vymyslel něco naprosto jako nesmyslného, co prostě kdyby se podařilo splnit jako na 100%, tak je to úplně výlet na Mars, ale ono, když se to podařilo splnit z 10%, tak furt to bylo víc, než co kdo jiný dokázal. Takže jsme prostě vyrazili stopem někde z Dušanbe prostě do Afghánistánu a jako nějakým takovým jako fakt prostě totálně improvizovaným způsobem, kdy jsme nevěděli, kde budeme spát druhý den, jak se přepravíme do dalšího místa, tak vlastně takovýma přískokama jako od toho, že jsme spali teda někde v nějakém hotelu za hranicema ruskýma, až po to, že jsme spali v nějakých horských vesničkách někde u domorodců, jeli jsme tankem, jako jsme se takhle dopracovali prostě až do Kábulu a tam jsme spali někde v polorozpadlých místnostech české ambasády nebo československé ambasády, že, která byla vlastně díky válečnému stavu v nějakým stěhování, že už tam nebyl ani velvyslanec a to, tak prostě jsme takhle divoce jako fungovali. No. Dokážeš si představit, že by tohle někdo zažil dneska? Já myslím, že to dneska už ani nejde. Dneska to nejde, absolutně. Jo. Jako vyrazit někam jako fotoreportér a nemít jako fixera, nemít jako další věci okolo. Absolutně. Jo, to jako my jsme tohle všechno udělali samozřejmě bez fixerů, že jo, a bylo to jenom... Dobře, Mirek Štětina, ale uměl rusky, byl v Afghánistánu několik... Jasně, tak jako já jsem naštěstí rusky mluvil taky, protože jsem musel z ruštiny maturovat, i když tenkrát jsem to nenáviděl, ale vlastně ten Afghánistán byl pro mě jako ten aha moment, když jsem si řekl, jako ono to fakt funguje, to kolik jazyků mluvíš, tolikrát seš člověkem, protože já jsem se tam najednou prostě domluvil i v té horské vesničce, ty lidi, kteří mluvili akorát farzí, ale byl tam nějaký učitel, který tam byl vzdělaný a ten mluvil rusky. Jo. Takže jsem se přes toho učitele, prostě přes tu ruštinu jako domluvil s místňákama, který prostě jinak nemluvili. Jak ti to formovalo jako člověka? Hele, jako strašně moc. Jo. Jako, myslím si, že vlastně ten Mirek měl na mě obrovský vliv, protože on byl v té době už jako fakt jako zralý člověk. Že? Mirkovi bylo 50, mně bylo nějakých, já nevím, 25. Že? A to bylo taky dobrý, že vlastně kolegové jako Šimon Pánek a tady ty jako lidi, kteří toho Mirka znali důvěrně, tak se prej tenkrát sázeli, jak dlouho já s tím Mirkem vydržím. Jo? Říkají, ten nikde nebyl, ten tak jako za týden odpadne. Jsme tam vydrželi měsíc a půl, nebo skoro 2 měsíce, jo? A úplně bez problémů. Ale vlastně ten Mirek na mě měl vliv vlastně v takovém tom klasickém humanismu, že vlastně za vším hledal toho člověka. Za vším hledal toho obyčejného člověka, na kterého vlastně každá ta válka vlastně má ten největší dopad. A tohle my jsme hledali, tohle jsme si opakovali a ono se to nějak jako do toho mladého mozku tehdejšího mýho, jako nezralého, nenaplněného, se to tam nějak jako dostávalo. Takže prostě ze mě se stal fakt jednak jako zapřísáhlej pacifista, takže jsme fakt si řekli, jako v životě nevezmeme do ruky kvér nikde. Prostě jako novinář nemůžeš udělat, protože tím se jako zdiskredituješ. A to nám to tam nabízeli. Tam každý druhej ti řekne, hele, tady chceš si zastřílet AKčkem, že jo, jako jenom tak pro radost. Tam jsme říkali, ne, fakt ne, jako prostě tohle to nemůže být. A bohužel spousta kolegů, fotografů, reportérů tohle to jako porušuje. Jo. A myslím si, že to je špatně, jo. Že prostě fotograf nebo novinář, který je vyfocený se zbraní, i když je to zbraň té správné strany, té utlačované strany, tak přestává být ten nestranný. Když je to v tom konfliktu někde. Dobře, já třeba mám fotky ze střelnice, tak jako se říkám, si náhodou ještě. Hele, já jsem v 15 letech vlastně jsem střílel závodně.
Jo, měl jsem nějakou třídu výkonnostní, že jo, tenkrát, ale to bylo naposledy. Od té doby jsem fakt jako neměl zbraň v ruce. Mě napadá jedna věc. 91 Afghánistán. Fotíš na film. Co když ti došel film? Jak se scháněl film v Afgoši? Hele, to je jako samozřejmě by byl problém. Já jsem tam měl jsem 2 pakly po 20 3Xů. No. To bylo všechno, co jsem měl a věděl jsem, že s tím musím... A víš, že víc nemáš. A vím, že víc nemám a vím, že tam nikde nic nekoupím. Jo. V Afganistánu prostě ty filmy nebyly. Proto se jako ptám, jako dneska to člověk ani nenapadne. Máš svou baterku a vyjde se ti na kartu 20 000 fotek. Že? No jasně, no. Tak tenkrát jsem měl prostě 40 filmů, který... To je 1200 fotek. To je 1200 fotek, jako přibližně a prostě s tím jsem musel nějakým způsobem vyjít. Jako. Samozřejmě problém byl, že my jsme během téhle cesty letěli asi více jak 10krát, podle mě 12krát, možná 15krát letadlem. A všechny ty filmy... Rentgenový kontroly. Rentgenem. A všechny ty negativy z Afganistánu mají nějaký závoj, protože prostě jsou jako těma rentgenama prostě osvícený. To kumulativní osvícení prostě se tam projevilo. To dneska špekoušenku ani nenapadne. Vůbec, no. Jaký to je být fotograf v konfliktu? V tom jako... ty tam jsi jako reportér, ty to musíš zaznamenat. Pozoruješ a zároveň vlastně jsi jako účastníkem toho. Jasně, tak trochu. Že? Jasně. Hele, záleží samozřejmě, o jaký konflikt jde. Jo. Někde je to vzdálený a tam není problém být jako nějak nad věcí. A někde je ti to jako bytostně blízký. A pak je to samozřejmě jako daleko těžší. Jo, jako my jsme třeba v tom Afganistánu, tak protože ta jedna strana konfliktu vlastně byli mudžahedíni, jo, tehdejší, kterými jsme znali z nějakých filmů ze Stallonem, že jo, Rambo a já nevím co, tak ty nám něco jsme tušili a byli to pro nás bojovníci za svobodu. Tenkrát ještě to nebylo úplně jako o tom islámu, nějakým radikálním nebo něco. V podstatě nějakým způsobem věřící byli na obou stranách. Jo, ale věděli jsme, že prostě ty jedny mají za sebou ruskou podporu a trošku ty komunisty, že jo, takže tam jsme se nějak zorientovali, ale ve výsledku stejně jsme furt vnímali ty lidi. No. A samozřejmě pak jako došlo, já nevím, na Jugošku, jako, která už nám byla jako daleko bližší, že jo, kde jsme prostě znali. Jako, já ještě k tomu měl obzvlášť blízko, protože můj dědeček se narodil v Chorvatsku a ta část rodiny prostě od něj nahoru, že jo, dozadu, byli Chorvati, takže vlastně jsem to vnímal ještě trošku víc jako osobněji. A prostě to focení toho konfliktu je věc, kdy ty si musíš prostě nějakým způsobem uvědomit, co chceš zachytit, jaký chceš říct ten příběh. A já jsem třeba teďko nedávno slyšel jako krásnou větu od Stanley Greena, který někde v nějakém rozhovoru řekl, ty seš tady proto, aby si vyprávěl příběh za ty lidi, kteří nemůžou. Jo, a to je vlastně ta pravda. To říkal i Mirek Štětina, myslím, tohleto. Taky to zmiňoval v nějaký trošku modifikovaný podobě, že jo, a bylo to jako o novinářovi, tady to byl prostě fotograf, já toho Stanley Greena mám hrozně rád, že mi přijde, že fakt byl hodně jako člověčí a bohužel jsem se s ním nikdy nepotkal, ale třeba Petra Procházková, jako, která byla prostě moje blízká spolupracovnice, že jo, v Lidovkách a no, tak ta se s ním samozřejmě někde v tom Grozným v Čečně potkala, že jo, a říkala, že byl úžasný člověk. Jo, takže prostě vnímám to jako tu důležitost toho, že fakt musíš prostě říct nějaký ten příběh. Ty seš ten, který... A tenkrát to platilo dvojnásob, protože nebyly žádný sociální sítě. No, jo. V té době prostě my jsme přivezli fotky s měsíčním, 2měsíčním zpožděním
ale furt to byla nějaká zpráva, kterou nikdo jiný, kromě nás, vlastně nepředal, nepřines. Jo? Takže to mělo jako nějakou násobnou důležitost v tom, aby vůbec to svědectví jako přišlo. Ty jsi byl v Grozném nebo ne? V Grozném jsem nebyl. Ne, tam jsem se nedostal, ale samozřejmě ten rozpadající se Sovětský svaz jako jsme fotili z několika různých míst. Byl jsem v Litvě, když byla ve Vilniusu bitva vlastně o tu televizní věž. Byli jsme v Moldávii, v Pridněsterské republice, kdy jsme s Mirkem Štětinou a Zonzou Perglerem jeli na lodi po Dněstru, kdy ten Dněstr byl frontová řeka. No, tam nás všichni koukali jak na totální blázny a my jsme prostě tam koupili někde za pár rublů prostě plechovou pramičku s nějakým starým vyřazeným skoro jako přívěsným motorem a tím jsme prostě jeli po té frontové řece. Dobře. A shodou okolností ty jsi byl i v Náhorním Karabachu. Jo. A z Náhorního Karabachu bude velká výstava v Leica Gallery, kterou budeš mít ty, Karel Czurlín a Tonda Kratochvíl. Jo. Kdy ta výstava bude? Vlastně výstava bude zahájena na konci dubna, 23. dubna bude vernisáž a vlastně je to, ta moje část je z roku 92, Tondovo část je z roku 2000 a Karlovo část je z roku někdy 2008. A všechny ty tři věci se dohromady krásně doplňují, protože já tam mám fakt jako tu hnusnou odpornou válku, jako s mrtvolama, se vším, co tam má být a bude to necenzurovaný, takže tam prostě tyhle ty věci budou ukázaný. Tonda má, což mi přijde, že je taky skvělý, Tonda tam bude mít azerbajdžánský uprchlíky v Azerbajdžánu, takže nás nikdo nemůže nařknout z toho, že bychom byli jednostranní. Jasně. Jo, jako máme tam ten dopad jako na ty obyčejní lidi jako na obou stranách. A třetí vlastně Karel, ten tam bude mít takový jako mírový život v tom roce 2008 v nějakých prostě chvilkách mezi eskalací toho konfliktu. Jo, takže dohromady to udělá jako krásný obraz té země, ale ve výsledku celý je to jako protiválečný, je to o tom osudu těch obyčejných lidí, právě těch lidí, kteří jako sami nemohli mluvit. Ten Karabach byl vždycky zapomenutý, byl někde jako daleko stranou nějaký pozornosti jako mezinárodní a myslím si, že ty lidi si zasloužejí, aby jsme právě ten jejich příběh vyprávěli. Vrátíme se z Karabachu, vrátíme se tady z těch jako hodně akčních zemí. Ty jsi začal potom fotit sociální dokument, menšiny a další věci a fotil si romský komunity na Slovensku. Co tě napadne? Vrátíš se z Afghánistánu, fotil si v Jugoslávii a pak odjedeš na Slovensko fotit romský komunity. Ale tak jako samozřejmě to romský téma je přítomný v československé fotografii vlastně hrozně dlouho. Jo, i Martin Wagner se svýma negativama z Popelnice by potvrdil, že prostě Romové na těch fotkách se objevovali už v těch dobách těch skleněných desek. A mně přišlo přesně, že vlastně tyhle ty lidi na Slovensku nemají někoho, kdo by zesílil ten jejich hlas, kdo by dal ten obraz jejich, ale jakoby pravdivej. Jo? Jako já tam, protože právě na to Slovensko jezdilo fotit jako strašně moc fotografů. Jako dělali se tam workshopy, jako fakt fotosafari. Jako úplně. Já jsem to nechtěl říct, ale je to jako fotosafari, bylo to takové. Je to naprosto příšerný pro mě. Jo? Jako nedovedu si představit, že bych tam jel přesně tak, jako si lidi zaplatí prostě, že odjedou do Afriky jako a tam fotějí lvy někde, tak tady si prostě zaplatí někomu, kdo vede jako workshop, ten je vezme do té osady, kam by se sami o sobě jako báli, prostě tam to domluví, že jo, s někým, s nějakým prostě místním kápem, že jo, kterýmu prostě strčejí nějaký prachy a jdou tam fotit a vlastně je to prázdný, jo, jako není tam ten důvod. A já vlastně, když jsem fotil ty romské osady, tak vlastně pro mě ten hlavní důvod, ten
jeden okamžik bylo, že vlastně slovenská vláda někde prohlásila s velkým hurá, jak jsme dobrý, prostě 50% obyvatel osad má přístup k pitné vodě. A já jsem si říkal, to je hezký, ale to znamená, že to je polovina. Co ta druhá polovina? Jo? Takže se mi podařilo se prostě dostat k nějakým zdravotníkům, kteří tam mířili a jel jsem vlastně do těch míst, které fakt jsou na tom hodně blbě a že to nebyly ty osady, to, co známe z Koudelky, jako, který fotil někde pod Tatrama, že jo, a byly to takový v podstatě skoro idylický místa, že jo, kde tam máš teda ty dřevěný chaloupky, jako je to uprostřed ničeho, a aspoň tam někde teče potok a někde je tam les. Já jsem fotil tu horší variantu toho, a to jsou vlastně ty bejvalý sídliště, nějaký polorozpadlý paneláky, kde ty lidi musí žít jako nad sebou, v několika patrech. No, tam nefunguje elektřina, neteče tam voda, nefunguje tam kanalizace. A je tam dohromady třeba 5000 lidí, na který je jeden hydrant jako někde venku. No a když je zima, jako je třeba teďko, tak to zamrzne, hydrant zamrzne. Jo. Ty lidi jsou bez vody. Jo. Takže pro mě bylo vlastně hrozně důležitý to, že něco sděluju, nějaký téma, a byl to vlastně nějaký výkřik za ty lidi, jako hele, prostě my jsme v takovémhle průseru, protože prostě v zemi, která je v Evropské unii, jsme vlastně v novém tisíciletí, akorát, že prostě tady neteče voda. Jo. A není tady elektřina. Jo. Myslíš si, že fotka má moc ještě dneska měnit názor? Nebo jako přinutit třeba lidi k empatii? Nebo že může ještě dneska něco změnit? To, co se stalo, nevím, za války ve Vietnamu, že prostě 2 fotky změnily svět. Jasně. Může to ještě dneska? Já si myslím, že ne. No, že prostě jak jsou lidi přesycený jako tím obrazem, akor dneska ještě jako stál s nástupem AI, kdy vlastně lidi už nerozeznají, co je realita a co je jako obraz vytvořený umělou inteligencí, tak samozřejmě ta síla té fotky se zmenšuje. Jo? A bohužel je prostě ten problém, že jako s médií, který byly vlastně nějakým způsobem braný, jakože nelžou. Jo? To bylo za nás, prostě říkal, tak to říkali v televizi, tak je to pravda. Ne? Nebo to se psalo v novinách, tak je to pravda. To napsali lidovky, je to pravda. Jo? Jo? A třeba v případě těch lidovek to tak jako opravdu bylo. Jo? A i tenkrát fungovalo, tak jako věděl, prostě za komunistů Rudý právo, no tak jako je to orgán jako komunistické strany, tak všichni věděli, že tam je propaganda jako komunistická. Jo? A věděli, že samizdatové lidovky jsou prostě to, co je úplně na té druhé straně, takže je tam pravda jako těch lidí, ale to se teďko jako smazává, stírá, že jo? Takže fakt tomu ty lidi nevěřejí. A to je hrozně velký problém. A samozřejmě se nevěří jako těm fotkám a tím jako ta síla jako toho, že něco teda ukážeš, se zmenšuje. No, a ono je to i o tom, že vlastně fotografové už byli nahrazený jako těma lidma s mobilama, těma místňákama, který jsou samozřejmě, když se něco někde odehraje, někde je nějaký konflikt, tak jsou první na místě ty lokálové, že, který jako ti to blbě, ale jako vyfotěj na ten mobil. Tomu něco mám, protože to není tak blbě. A ona spousta z nich třeba dělá pro Reuters nebo tak různě jako podobně. A tím, že já jako pravidelně pracuji právě jako s Reuters, tak vidím, jak se to hrozně vyvinulo. Jo. A dneska, což to je fotka z mobilu, už to kolikrát ani nepoznáš, no, ale spousta těch místních je fakt jako docela dobře vyzbrojená jako velmi slušnýma foťákama. Jasně. Jo. Takže jako dneska máš prostě, já mám za 5 minut, co jsou nějaký protesty, dobře, třeba v Iráku, ne teda v Iránu, to se ven nedostane, tak já je mám za 5 minut v svém počítači. No jasně. A jsou to jako docela kvalitní fotky. Jo, že... Posouvá se to, protože ale to je vlastně tou... Ale je to tou globalizací. Globalizací, je to demokratizací fotografie, která vlastně na jednu stranu je dobře, že ty foťáky jsou vlastně tak chytrý, jak jsou, že umožňují komukoliv vytvořit fotografii, která je ostrá a správně naexponovaná.
obsah je věc druhá. Jo? Ale ty základní věci jako tam jsou. To, co bylo dřív, že fotograf musel umět řemeslo, aby mohl udělat fotku, která je použitelná pro média. Dneska fakt, jak říkáš, prostě ty lidi to dokážou. Ale ono, když to vezme zpátky, tak já nevím, ta slavná fotka Napalm Girl, že jo, z Vietnamu, která změnila jako válku ve Vietnamu, tak tu vyfotil Stringer, že jo, jako místní, lokální fotograf, že jo, Nick Wood. Jestli to byl on, že jo, teď se mluví o tom, že to pravděpodobně on nebyl. To byl někdo jiný možná, ano, ale jak to bylo? Ale furt to byl místňák a ten princip byl, že jo, samozřejmě jsem koukal na ten dokument jako na Netflixu, který o tom vyšel a je moc dobrý. A vlastně tam popisují tu situaci. Tam ty místňáci jako fotili, protože byli doma, dokázali se někam líp dostat, než když tam přišel Američan nebo Evropan. A měli nějaký ty foťáky, jo? A oni prostě vzali ten film, ten negativ, takhle ho jako dali v té reakci AP, jako dostali za to $40, pak se to teprve volalo, pak se zjistilo, kdo to vyfotil. Jo? A takhle oni přiskli asi tomu Nickovi, prostě, že ta fotka byla jeho, ale možná to bylo fakt jako toho jinýho místňáka. A když pak se mluvilo o tom, jako proč se o to nehlásili, o to autorství, jak mi říkali, no tak my jsme nechtěli přijít hlavně o ten kšeft, o tu možnost, že ta jako přijdeš a takhle prodáš za $40 ten film a to živilo nejenom mě, ale celou moji rodinu, jo, tenkrát. A nebudu se hádat jako s americkou kanceláří, že ta fotka je moje a jako lpět jako na nějaký pravdě. Prostě to je docela pochopitelný, jo. Takže ta fotka vlastně vznikla podobným způsobem, jako si říkáme teďko, že teda ty lokálové zase jsou někde jako blízko a mají schopnost udělat lepší fotku. Jo. A není třeba jako možná i chyba jako těch časopisů, novin, vůbec těch redakcí, že dneska nejsou schopní vyslat tam toho svýho fotografa, u kterého ví, že prostě dodá jako ten kvalitní materiál, jako fakt tu dobrou esej, tu dobrou reportáž, protože bylo běžný, že nevím, Honza Šibík, že ho prostě poslali tamhle na Haiti. Jo, to takovou chvíli prostě tím, že fotil pro Seven, tak prostě ho poslali taky na Haiti. Posílali jako leckde. Jasně. Proč to nám to dneska nedělá? Ty redakce to nedělají. Hele, český redakce to nedělají, protože na to nemají. No, to víme. Ono hlavně jako ty redakce postupně jako se proměňujou, najednou už není to tištěný médium, většinou jako dominuje prostě ten online a ty prachy hrajou obrovskou roli. Jo? A samozřejmě je tam to, že jako nemůžou úplně konkurovat faktuálnosti, protože když se vrátějí, tak jako už všechno bude dávno starý, nebo když to pošlou od někať, tak už to dávno bude starý. A vlastně ten důraz na kvalitu, na tu přidanou kvalitu, tu jako přidanou hodnotu, kterou tomu dá ten dobrý fotograf, tak vzhledem k tomu, že skoro zmizely pozice obrazového redaktora v těch redakcích, tak vlastně už tam najednou v té redakci není někdo, kdo by řekl, jako, hele, tady ta fotka je dobrá, ale tady ta je blbá. A dokázal by říct, no jo, ale tady ten dobrý fotograf fakt jako nám přinese jako ty fotky, které budou zajímavé, z kterých poskládáme jako nějakou zajímavou výpověď, že jo, bude to vizuálně zajímavý, bude to o něčem mluvit. Tak tady ty lidi už tam nejsou, že jo, takže on to jde u nás prostě cestou nejmenšího odporu. A myslím si, že ale ono je to i venku, že jo? Jako prostě ty média, jako těch pár, který přežívají, tak jako něco málo v Americe, možná něco v Německu, možná něco v Anglii, jo? Ale ty velký obrazový časopisy, ty, který živili ty fotografii, tak jako už nejsou, že jo? No, se to hrozně proměnilo. Ale byl by to samozřejmě ideální stav, kdyby se ty fotografové posílali, ale je tam přesně i to, kdy vlastně ty redakce by měly uvažovat i o tom, že vlastně je to výpověď toho konkrétního člověka. Jo? Jako vlastně konkrétního média. Že? Konkrétního média, ale i konkrétního fotografa a vlastně máš kredit, který má ten fotograf, že je dobrý, že prostě dává to, co vyfotil, je pravda, což samozřejmě u spousty fotografů bylo diskutabilní. Jo? Víme o tom, že prostě ty fotky některé byly
nějakým způsobem naaranžovaný, nebo byly zaplacený, nebo zopakovaný. Jasně. A to by ale měl jako ten fotograf zároveň prostě níst tu svoji kůži na trh tady v tom, že bude říkat ano, ale jako toto je pravda. Jako když se to ukáže, že jako to nějak zmanipuloval, tak ten fotograf teda by měl skončit, jo, což se dřív jako dělo kolikrát. No a ten dobrý, který má jako zajímavý vlastně svůj příběh a ty lidi zajímá spíš než to zpravodajství, zajímá je jako ten pohled na tu věc toho konkrétního člověka, konkrétního fotografa. A to by mělo vlastně mít nějakou šanci ještě teda nějakou dobu přežít, podle mě. A budeme v to doufat. Budeme v to doufat, no, určitě. To se najdou ještě někteří osvícení, kteří tu práci budou dávat. Ty jsi jako i ze Slovenska a tak dále, tak jsi začal fotit v Praze a fotil si cyklus svým Pražanům. Jasně. A co tě k tomu vedlo? Začít fotit Prahu? Hele, tak to je, jako ta Praha je místo, kde jsem se narodil, kde jsem prožil v podstatě celý svůj život, jako kromě nějakých drobných přestávek, když jsem někde se posunul kousek dál. Takže tím, že já jsem ten typ fotografa, který prostě s tím foťákem furt chodí na krku, tak tu Prahu furt fotím. To není, že že furt, ale Honza má ten foťák opravdu pořád na krku. Jo, to nejde Honzu potkat bez foťáku. Opravdu. Takže jako ty věci vznikaly a nebylo to tak, že bych si řekl, udělám projekt mým Pražanům, ale vlastně v nějaký okamžik jsem prošel ten archiv a říkal jsem si, já už toho mám tolik, že bych s tím něco měl udělat. Jo? Takže vlastně jsem to začal skládat nějakým způsobem dohromady a vylezla z toho vlastně tenkrát ta výstava moje první po takový delší odmlce fotografický, protože samozřejmě v těch 90kách jsem těch výstav měl několik. Vlastně mezi rokem 2010 až 2015 jako jsem v podstatě nic moc jako nedělal tady v tom směru, že jsem trošku odběh jako jiným směrem. Jo, ale pak vlastně došlo tady k tomu, že jsem říkal, no, jako na ty staré kolena bych možná jako měl s tou fotografií něco dělat, zase nějak s tím začít pracovat. Takže z toho vylez tady ten soubor mým Pražanům, který ale není uzavřený. Že? Na tom v podstatě pracuju furt a pořád to vzniká. A je to něco, čím vlastně já se vyrovnávám s tím městem, ve kterém žiju, a s lidma, který tady potkávám, který mě někdy štvou, ale mám je rád, protože prostě jsou to Pražani, jo, a to je prostě jako specifická věc. Jo, úplně. Jo. Pražan je specifická, je nás málo. Je nás málo, no. Měl náplavy a podobně. No jasně, no, tak já jsem ten rodilej Pražák, že jo, když to někde řeknu, říkají, fakt, jako, a pak z nich leze přesně, že se narodili teda v lepším případě v Brně, že jo, jako v horším případě prostě někde na Slovensku, nebo ještě někde. To máš tak posunout ještě víc na východ. No, a jsou to Pražáci, že jo, taky už z nich jsou, jo. A co je pro tebe důležitý v té dokumentární fotce, když děláš jako takhle třeba Prahu, nebo tak je to světlo, okamžik, nějaký kontext? Co tam je důležitý pro tebe? To je taky jako hrozně záleží vlastně na tom konkrétním tématu. Jo? U té Prahy vlastně tam jsem zjistil, že vlastně víc mě zajímá jakoby ta vizualita, jako ta výtvarnost nějaká, možná to světlo, a zasazuju vlastně do těch kulis nějakých té Prahy, kterou znám, jako v těch proměnách různých, v tom, jak právě to světlo to dokáže tu Prahu modifikovat, a do toho se snažím vždycky jako zasadit nějakého člověka, jako někoho. Takže tam to není úplně o nějakým přemýšlení nad nějakým tématem, i když taky, jako mám nějaký soubory, který třeba teď mám rozpracovaný, a tam vlastně je důležitá jako ta měnící se Praha nějakým způsobem. Ale to jsem zatím nevystavil, to nebudu úplně jako rozebírat, ale pak jsou samozřejmě dokumentární soubory, který vlastně mají to téma daný předem
a řeknu si, budu dělat případ toho Slovenska, že jo, udělám prostě ty osady, že jo, podívám se na to, jak to tam vypadá. A vlastně taky to nemám uzavřený. Sice to bylo vystavený, že jo, několikrát, ale vlastně je to otevřený téma, protože bych se tam chtěl vrátit a chtěl bych konfrontovat prostě ty fotky, které byly těsně před covidem, jako se situací aktuální. Jo? S tím, že z největší pravděpodobností se to nezměnilo, nebo spíš se to změnilo třeba ještě k horšímu. Jo? Takže u některých těch témat vlastně jdu za tou myšlenkou, u některých témat se nechávám vést nějakým instinktem a pak z toho vlastně jsem schopný něco vybrat, jo, a udělat a najednou se v tom objeví nějaký téma. Jsi říkal, že jsi jako na starý kolonii jsi jako víc té fotce ještě věnovat, jsi řekl. Když začal studovat Institut tvůrčí fotografie. No jasně, no. Jo. Jsi teď na magisterském studiu. Jo. Máš krásnou bakalářku. Jo. Moc pěkná. Tematicky. Jako, mimochodem, fotograf metroprojektu Pražského projektového ústavu. Pražský Zdeněk Koženílek, no. Tě přivedl vlastně jako taky k fotce potom. No jasně, to byl... Může za to, no, to jsou zase prostě, jak ta Praha je malá, že jo, všechno, tak prostě moje máma dělala v Pražském projektovém ústavu, kde šéfem fotooddělení byl Zdeněk Koženílek, takže já jsem vlastně to jméno vnímal od samého začátku a vnímal jsem ty fotky přesně, který tam prostě, když jsem za tou mámou šel do práce v těch ateliérech, jako tam vlastně visely fotografie architektury, dokumentace, nebo to už nebyla dokumentace, on fakt jako měl ten Zdeněk dar i ty vošklivý paneláky vyfotit tak, jakože to bylo docela jako estetický, že jo, nějakým způsobem. A vytvořil tu vizualitu těch 60. 70. let té nové výstavby. A ty lidi, kteří to znali z té doby, tak vlastně, aniž si to uvědomujou, tak vlastně jsou ovlivněný jim, že jo. Takže pro mě to bylo vlastně takový vkročení tady do toho světa. No a vlastně, když já jsem tam po Gimplu nastoupil jako projektant, tak jsem měl skvělýho šéfa, architekta Mikulu, který věděl, že nějak fotím, že jo, tak on mě nechal vlastně fotit nějaký takový situace spíš jako urbanistický, protože tenkrát se nedělaly vizualizace na počítači, že jo, ale kreslilo se do fotek. Jo, někde byla proluka, do který se měl postavit barák, že jo, tak se to vyfotilo a do toho se to malovalo. Že jo. No a já jsem tenkrát vlastně tím tenkrát už zmiňovaným Pentagonem 6 jako na ten střední formát vyfotil nějaký věci a právě v tom fotooddělení, kde býval ten Voženílek, tak oni vlastně mi to vyvolali, nazvětšovali špičkově, protože oni byli fakt vycvičení dělat jako poctivou práci, že udělali dokonalý zvětšeniny. Já jsem si říkal, to je dobrý, jako tohle jsem fakt vyfotil já, to vypadalo jako perfektně. Říkal, já bych se tím chtěl živit. Jo? A to byl vlastně nějaký takový ten zlom, jako, který vlastně přispěl k tomu, že jsem pak opustil tu dráhu toho projektanta, jako, pak jsem šel dělat laboranta někde do Četky, kde jsem rok zvětšoval fotky v Četce a už jsem začal fotit vlastně víc intenzivněji jako ty věci dál. Jo. Takže prostě to byla taková linka, za kterou někde vzadu ten Voženílek je. Jo. Ty jsi shodou okolností, nebo ne shodou okolností, ale jsi jedním ze zakladatelů 400 ASA spolku. Co vás to napadlo v 21. století dělat spole, kde se potkají vlastně černobílý dokumentární fotografové? Promiň jako. Ty, Karel Cudlín, Tonda Kratochvíl, Martin Wagner. Jasně, jo. Alžběta Jungerová, dobře, ta je z vás jediná barevná trochu. Jasně. Hele, Zadobrovský. A ještě Tomky Němec, tenkrát vlastně na tom začátku, jako pak odešel, ale na tom začátku byl. No, ono to bylo, jednak nás spojovalo to, že teda s většinou těch lidí jsme se znali, jako s Tomkým se znám
vlastně od 80. Alžbětu znám od začátku 90. Karla Cudlína taky, že Honzu Dobrovskýho znám taky jako někde ještě těsně před revolucí. Takže jedinýho vlastně Tondu Kratochvíla jsem neznal osobně, Protože byl v exilu. A Martina Wagnera, protože byl mladý. Je moc Takže dobře. Jo, ale znali jsme se. A nějak vlastně ta příprava vzniku toho spolku trvala možná 3 roky, kdy jsme se potkávali čas od času a říkali, hele, to by bylo dobrý něco udělat. Jo? A furt jsme si to nějak tak jako říkali a každý jsme měli o tom jako nějakou svoji představu, jak by to mohlo fungovat. S tím, že vlastně třeba já s Tomkym jsme měli hodně blízko k tomu, že jsme chtěli to tlačit jako víc, ne jako spolek, ale víc tím agenturním způsobem. Jo, udělat něco, protože jsme si byli vědomí hodnoty toho našeho archivu. Jo, protože vlastně za těch 30-40 let fotografování vlastně v tom archivu máme jako neuvěřitelný poklady, jo, který mají tu hodnotu. A doteďka si myslíme, že by to dokázalo tu agenturu nějakým způsobem uživit. Ale muselo by se s tím pracovat, muselo by se do toho nainvestovat. Na to. Na druhé straně je prostě Honza Dobrovský, který se fotografií nikdy neživil, je vlastně spíš příklad toho hobbysty, který má focení rád, jako dělá ho dlouho, ale živí se úplně něčím jiným. Tak pro něj vlastně tady ten aspekt jako té práce nebyl až tak důležitý. Jo? Pro něj bylo důležitý udělat knížku, udělat hezkou výstavu, jo, a to. A prostě tady to se tak jako pořád vlastně na tom začátku jako tlouklo, ve výsledku to vlastně vyústilo v ten odchod Tomkyho, který vlastně necítil dál potřebu, prostě když tohle nebude naplněný, jako se tomu věnovat. Pro mě pořád má 400 ASA hodnotu v tom spojení těch lidí, protože si myslím, že v dnešní době vlastně ten synergický efekt jako toho, že teda o něco se bude pokoušet teď už 6 fotografů, který ale nějaký jméno mají, tak můžeme třeba něco změnit. Jo? Nebo můžeme něco poukázat, něco prorazit. Jako myslím, že se nám povedlo vlastně ten dokument nějakým způsobem vrátit jako do těch galerií. Jo? Protože bylo období, kdy dokument byl na vrcholu, že jo, přesně prostě ty 70, 80, 90 ještě pořád, prostě dokument byl nějakým způsobem pro veřejnost zajímavý. A pak najednou v té fotografii i český, ale i světový začal dominovat nějaký koncept, že jo, nějaký věci trošku jako jinačí a ten dokument klasický prostě zmizel. Že jo. A myslím si, že kdyby nic jiného, tak se nám podařilo trošku vrátit jako ten zájem o klasický dokument jako do těch galerií. Jo. Což si myslím, že je dobře. Začalo to přivádět noví lidi, jako vidím, že spousta jako mladých lidí, nebo už nejsou to puberťáci, nejsou to 18letí, ale možná taky, jo, ale prostě rozhodně je to mladší generace, než jsme my, možná o 2 generace mladší lidi, který jako ta černobílá fotka najednou zajímá a vnímají, že to má smysl jako něco dělat, něco sbírat, protože ten dokument je běh na dlouhou dobu. Jo. Buď musíš něco fotit jako soustavně jako dlouhodobě, aby to získalo tu sílu, nebo potřebuješ ten odstup časový, aby to získalo nějakou další jako přidanou výpovědní hodnotu. A to je pro tu dnešní uspěchanou dobu jako hrozně těžký. Jo. Takže každý mladý, který tady o to se pokouší, tak já jsem za něj hrozně rád. Jo. Je to dobře. Samozřejmě lidi to dělají. Někteří to dělají blbě, někteří to dělají jenom na ten vizuální efekt, což mě nejvíc štve. Prostě udělat výstavy, které vlastně jsou
vizuálně zajímavý, ale jsou obsahově prázdný, tak je to hrozná škoda, jo, protože pro mě prostě ta dobrá fotografie je to, že tam je fakt to dobrý řemeslo, jako plus zachytíš jako ty věci zajímavě vizuálně, ale ještě to má ten obsah, ještě to má nějaký přesah. V době sociálních sítích máš příliš velký nároky možná, ne? Asi jo, no, ale jako proč já si to můžu dovolit? Jako jsem starý, jako můžu si dovolit tyhle nároky mít, jo, a být přísnej i na to, na co se chci dívat. Jenom nepřemýšleli jste třeba nad tím, právě jako ve 400, a když jste vlastně všichni černobílí, v podstatě, tak jako posunout se třeba do barvy, nebo někoho z barevných dokumentaristů. Já vím, že ta historie, nebo ta tradice toho českého černobílého humanistického dokumentu tady prostě je a vždycky tady bude. Jasně. Já se s ním už trošku dělám srandu, protože mi to lehce leze krkem, protože kdo tady nafotí černobílou fotku a to je ten český humanistický. Ne, není to dobrý, je to jenom černobílý a možná jenom je dobrý světlo. To je všechno. Jo. Nepřemýšlíte, že by třeba jako i do barevna byste mohli časem? Hele, já občas jako nad tou barvou přemýšlím. Občas něco... Já jako ne přímo, ale jako třeba nový člen, kdyby přišel nebo někdo. Já tomu rozumím. Právě k tomu se možná jakoby dostanu, ale děkuju za to nakopnutí. Já nad tím sám občas přemýšlím, ale zjišťuju, že mi to vlastně jakoby nejde. Jo? Nebo to, co mě vylejzá barevně, tak není úplně ten dokument, jako je to trošku jiný druh fotografie. A přesně na to chce někoho jako novýho, mladýho. To znamená, kdyby se objevil někdo, a oni jako ty lidi jsou, jo, jako my jsme se snažili třeba v té naší galerii jako dávat prostor lidem, který fotí barvně. Někoho z Respektu tam byl tam Milan Jaroš. Jaroš, který dělá vlastně to Česko, dokumentuje. Jo, je to trošku jiný jazyk, než bych třeba já pro stejný téma volil, ale to neznamená, že ten jazyk je špatný. Jo? On tomu dává tu hloubku. Jo? On už taky není úplně mladý, jo? Už je to jako člověk, který je jako zkušený fotograf a tam si myslím, že to je jako správně. Jo? Ale samozřejmě jako nepřemýšleli jsme o tom, jako jestli nabízet lidem typu Jaroše jako členství ve 400. A vůbec netuším, jestli by o to stáhl. Jo? Mě to jako napadá, že to jako máš pravdu, bylo by to určitě dobře nějakým způsobem jako oživit tohleto a nebránit se tomu. Já kdybyste to potřebovali jako trošku povýšit ještě, tak doporučuji Standu Krupaře, že jo, jeho 2,10 m. Jasně, no tak jako výškou by to určitě jako dohnal. Jasně, jo, ale Standa je prostě Standa, jako je to taky specifický úkaz jako český fotografie a myslím si, že pro něj zrovna, jako my bychom taky nebyli úplně jako nějakým extra přínosným spojením. On je přesně ten člověk, který by potřeboval být víc jako ten agenturní, jako který by právě využil jako případnou tu agenturnost toho spolku, která tam bohužel není. No. Myslím si, že furt si myslím, že to je škoda, jo, že jsme tady na to rezignovali. A dá se s tím třeba něco ještě, mě se jako přesně jako je pro mě to jako zajímavý spojení a jako trochu z toho jako dostat něco navíc ještě by nebylo špatný. Jako určitě by to špatný nebylo a myslím si, že budeme jako hledat nějaký formy, jak s tím pracovat, ale dnešní doba opravdu už té agentuře úplně jako nakloněná není. Jo. Já třeba právě teďko ve spojení s tím, že chystáme tu knížku, která o Náhorním Karabachu, že jo, s Tondou Kratochvílem a s Karlem Cudlínem, která bude vlastně doplňovat tu výstavu, která bude v Lejce. A tak já se dívám na to, jakým způsobem dneska pracují agentury vlastně s takovýmhle tématem. Jo. A když pominu Magnum, který nějak funguje, ale prostě to je fenomén, že jo, to je jako velká organizace, která prostě tady bude pořád. Ale máme agentury typu NOR nebo Seven, který vlastně byly postavený na té váleční fotografii hodně. Jo, to bylo jejich hlavní téma a vlastně se to posouvá k tomu, že teda
oni asi občas jako něco udělají jako na zakázku, ale spíš to je o tom, že najednou se dělají ty knihy, jo, a dělají se výstavy a žije se z toho, že teda se prodávají knihy, prodávají se výstavy, dělají se semináře, dělají se projekce, jo, a fakt se to hodně proměnilo, ale zase naopak si myslím, že kdyby my jako 400 ASA jsme se snažili jako trošku víc pracovat právě třeba s těma seminářema nebo s projekcema, že by jako to auditorium na to bylo, jo? Že ty lidi... Myslím, že jako zájem fotku tady určitě jako je pořád velký, jako důkazem toho jsou... Spousta, no. No, já třeba zjišťuju, což mě hrozně překvapilo, že třeba největší sledovanost zatím, teda, co jsme měli, tak byl díl, kde se jmenujeme Technice. A já mám prostě pocit, že 90% fotografů nejenom v Česku, to je celosvětový fenomén. Tak prostě pořád máme takovou tu tendenci. A na co to fotíte? A proč to fotíte? A proč to děláte na ten objektiv? A proč na ten? Jo. Je to jedno. Jo. Prostě pojďme se spíš bavit jako o tom, co z toho leze, co fotíme, proč to fotíme. No, jasně. A ne na co to fotíme. Jo. To je až ten jako dobře, je to taky důležitý, ale ne tak moc. Jo. No. Hele, já si myslím, že jako dnešní doba, která je vlastně komerční, nebo má snahu komercionalizovat jako úplně všechno. Monetizovat. Nebo monetizovat, no. Tak vlastně ty firmy, výrobci foťáků, že jo, tak ty jako tohle to podporujou. Jako pro ně vlastně jsou zajímavější ty debaty o té technice, no, jasně. Protože přesně, a tlačí do toho i ty fotografy, který by mohli říct něco jiného o tom obsahu, ale tlačí k tomu, aby řekli, hele, já fotím jako tímhle s tím a sám jsem to zažil, jo, kdy vlastně jsme si povídali o lejce někde, že jo, a řekli, no, ale bylo by dobrý, jako ty fotíš třeba tím SLkem, jako když to zmíníš, protože, jo, já jsem říkal, a proč si nebudeme povídat o těch fotkách, které jsou ty důležitější? No, tak jako jasně, jako oni potřebují prodávat, no. Takže jako to bude vždycky tady k tomu. Což já si jako shodou okolností na Instagramu, někdo to tam dával, nevím, tady, ale slavné fotografie a na jaký vznikly foťáky. Aha. Říkám, mě to úplně jedno. Jasně. Tenhle nějaký foťák, prostě někdo měl něco v ruce, tak to na to vyfotil. Jasně. Jo, jasně, ano, jsme tady ve Fujifilmu, ale tady leží tvoje Leica, bavíme se tady standardně o úplně jiných značkách. Že příliš se bavíme o technice, než abychom se bavili o tom, co fotíme a proč to fotíme. Jasně. Což třeba u tebe je to jako úplně jiný příklad. Jasně. Že teď to bylo nádherný hodinový povídání. Jsi říkal, že jako hodinu nenaplním a vidíš to, že jsme od Kejťáků až k tomu, že budete mít krásnou novou výstavu a novou knížku o Národním Karabachu. A já jsem hrozně rád, že dnešním hostem byl Honza Mihalíček. Děkuju za návštěvu. Já děkuju za pozvání. To je všechno. Poslouchejte nás, koukejte se na nás. Jsme na všech podcastových aplikacích, jsme na YouTube a zhruba za 14 dní se uvidíme zase, pokud nebudeme mít některý speciální díl.